Ahoj, přišel k nám podzim a ze stromu začalo padat listí, což je skvělé využít při práci s dětmi. A dneska jsem si pro vás připravila tady tohoto ježička, kterého zvládnou určitě vyrobit i nejmenší děti s menší pomocí. Budete na něj potřebovat trojúhelník papíru, nazbírané listí, lepidlo, ideální je Herkules, ale pokud nemáte, postačí i nějaké na papír a nějaký očička nebo tužku na namalování očí. Tak nejdříve papír přehnete. Tak. Nalepíte oči. Nos. Směr. Můžete trochu. Tady pacičky. Tak. Poté tady zakulatíte hlavu. Otočíte a začnete lepit listí. Lepší je natřít celou plochu a pak jenom pokládat listky. Snažte se tak, aby ty listky trčely trošku ven, to vypadá potom jako bodlinky. Potom ještě otočíte a máte hotovýho a můžete ještě takhle slepit, jakože